dámy a páni, Jan Kraus. Dobrý večer, milí televizní diváci. Vítám vás u tohoto karanténního vydání show Jana Krause. Jak jistě všichni víte, návštěvy větších kulturních akcí jsou v současné době zakázány a omezeny kvůli šíření nebezpečného viru a jistě to všichni chápeme, že je to pro naše zdraví nezbytné. Na druhou stranu vystupovat v divadle bez diváků, to je něco jako se ženit bez nevěsty, ale jsou v životě horší věci a doufám, že se s tím nějak vypořádáme, abychom vás nesklamali. Jednu věc vám garantovat můžu. Bez diváků se zhorším já, ale moji hosté určitě ne. Pojďme na to.